Výlet seniorů z Brandysa nad Labem Staré Boleslaví, který dlouho neměl stanovený termín, právě začíná. Místo pekla u České Lípy jedeme do Podtroseckých údolí v Českém ráji. Míjíme Benátky nad Jizerou a lovecký zámeček Humprecht, dominantu Sobotecka. Ve výřezu je záběr z Rogala, kde ovšem Humprecht jako dominanta nepůsobí. Z výšky 300 metrů nad terénem už je to všechno takové ploché. Klíčkujeme uličkama historického centra Sobotky a v zápěti se nám ukáže další dominanta, tentokrát celého českého ráje, zřícenina hradu Trosky. Dva čedičové sopouchy vyhaslé třetí horní sopky, pana a baba, trčí do výšky 514 metrů a jsou v krajině nepřehlednutelné. Nad touto oblastí českého ráje jsem několikrát letěl a Trosky to je zážitek. Podtrosecká údolí se ale přeletí za pár minut a to je škoda. Pěší procházku, zvláště když kvetou koberce bledulí, nic nenahradí. Trochu nás zmátla navigace, ale řidič autobusu bravurně asi 200 metrů vycouval a dovezl nás až na start u rybníka Nebákov. Skvělý výkon. První skvost na trase. Barokní nebákovský mlýn, který pochází asi z roku 1455 a od roku 1743 se v podstatě nezměnil. Autobus ale stojí u bývalé chaty z roku 1941, kterou si nechal postavit ředitel plzeňské škodovky pan Pantoflíček. Mně se ještě před odchodem podařilo obejít budovu a prohlédnout si mlýnský náhon s vodníkem z rybníka Nebák, který je napájen říčkou Žehrovkou. Ale jsme tady hlavně kvůli bledulí, tak vyrážíme. Ale málem se k nám připojil i tenhle domácí mazlík. A jo, jde s náma. Míjíme originální květinový truhlík a je tady první zastávka s výkladem. Máme totiž profesionálního průvodce ornitologa. Tak i ty památky kulturní, různé statky, jako Dlaskův statek, Kopický statek, takže i tyhle ty lidská obydlí a to všechno dohromady tvoří právě to CHKO, tu krajinnou oblast. Unikátní, kam každý rok přijíždí desítky tisíc, stovky tisíc spíš. No a ten hnízdí teda v dutinách stromů a to někde u lesa, tak tam bude sikora uhelníček. A pak je parukářka, no. Takže sikora uhelníček a přesuneme zase dál. Cesta vede zlatou stezkou českého ráje. A ta vede podél Žehrovky, tedy po rovině. To znamená, že žádné velké stoupání nás tentokrát nepotká. A tady názorně vidíme, proč jsou to podtrsečská údolí. Tady vidíme ústí jednoho takového krásného údolíčka. Kdo se při výletě nedívá jen pod nohy, ale také kolem sebe, tak mu jistě neunikl tady motiv egyptské swingy. Teď jsme vlastně mimo rezervaci. Jak to končí na druhé straně, to si přesně nejsem jistý. Já si myslím, že to bude asi zase končit tím údolím. Došli jsme k podsemínskému mlýnu, který je u stejnojmenného rybníka. Byl založen Janem ze Semína už v roce 1544. Od roku 1918 je zde také vyhlášená pekárna a od roku 1947 i vodní elektrárna. Něco si přejete, prosím vás? Tak to jsme nevědomky stoupili na pozemek současné paní majitelky. Za kamenným mostem je vidět přepad z podsemínského rybníka. Ten podsemínský kamenný jednooblokový most přes Žehrovku je kulturní památka a stojí tady už od roku 1836. Taky si zahrál ve filmu Jak dostat tatínka do polepšovny.
Podle tabule by tady měl být můj oblíbený ledňáček, ale dnes se neukázal. Škoda, mohl si zahrát v mém videu. Cíl dnešního výletu, Bleduly louka, je dosažen. Tady nemáme chodit z cesty. No ale jak to udělat, když chce člověk vyfotit bledule zblízka? Telefonem to jinak nejde, než se k tomu přiblížit. Hlavně, že do nich nešlápl. Tak prstíkem zaostřit, ano, zmáčknout, zvětšit a vyfotit. Výborně. Tak to je názorná ukázka, jak my, seniori, jsme si osvojili ty nejnovější technologie. Poslední místo, kde můžeme vidět bledule, tady dokonce i s kosatcem, až jsme u rozcestí u Přibyla. Tady se údolí dělí. Žehrovka otéká vlevo a zprava přitéká Jordánka a tam ji budeme směřovat. Podél Jordánky jdeme k Věžickému rybníku. Jsou zde krásné skalní věže, které ke své škodě vidím prvně v životě. Za své lezecké éry jsem z této oblasti poznal jenom drápky, příhrazy a hrubici. Nedá se nic dělat, alespoň na stáří jsem si to prošel. Znamenitá voda ve Studánce se zvláštním názvem. A vy tě to nevyčistilo. Věžický rybník. Nikdo mu neřekne jinak než věžák. Skalní věže, které vystupují přímo z hladiny rybníka. Vodní skála, Bumbrlík, Ošumělá, Janek. Všichni určitě poznají, že tady se natáčel také díl, jak dostat tatínka do polepšovny. Pro mě neznámý Michelangelo, ale proporce zvládl dobře. Tak tady je spoustu různých jako biotopů. Tady máme ty rákosiny, právě tam jsme potom viděli ten lužní les, to jsou mokřadní olštiny, podmáčená olština vlastně. A potom to postupně přechází přes rybníka, přes ty acidofilní takzvaný doubravy, tak to znamená jako kyselý. Doubravy a pak tady najdeme ale i bučiny, ale to spíš to se v jiných částech, tady jsou to opravdu spíš ty, si vlastně neřekli, tady o ty vegetaci přímo těch ztrátejch vod, takže to jsou přímo ty rybníky a to, co na nich můžeme najít. Takže když je hodně vedro, tak tam je pořád zima. Protože máme trochu času, děláme malou zacházku do mini podtrseckého údolička. A je překrásné. Když je něco takového ve světě, všichni jsou nadšení, zaplatí vstupné a můžou se umačkat. My jsme tady zadarmo a sami. Nádhera. Hmm?
pramen pitné vody Jordánka. A upozornění, nekoupejte zde psy. Tady se můžete napít. Procházíme krásným Věžickým údolím. A tady u samoty, která patří k osadě Želejov, je jediné malé stoupání k rybníku Krčák. A tady je také labuť. Mohl tady být ale ledňáček. Našli se i takoví, kteří zamířili přímo na řízek a pohled na rybník Vidlák naprosto vynechali. Moje milované nudle s mákem zase nebyly. Náš autobus si nás našel a tak můžeme vyrazit. Loučíme se s naším průvodcem a míříme domů. Cesta krásně ubíhá. Turnov, Drápské svědničky, Til 18D, které naletalo 23 500 hodin a stojí tu tady na dálnici již 33 let a konečně odbočka Stará Boleslav. Mariánský kostel, Mariánské náměstí, brána, Václavské náměstí a bazilika svatého Václava, Staroboleslavská tůň, Hluchov, přírodní památka, plavební komora Brandýs nad Labem, která slouží od roku 1936, nový most generála Lišky, podzámecký mlýn a zámek Brandýs nad Labem. Konec výletu. Tak snad jsem nic důležitého nevynechal. Dobře to Klárka zorganizovala.